Es una porquería. ¿Qué te digo? Que no sé de dónde es este chatarro. Kolik? No. Když zvážíme, že je to skoro klasika, litý kola, speciální nástřik na kapotě a ale barva je zašla. Jo, je speciální. Speciálně zašla? Je to tvý první auto, víš, houbeles. 5 táců. Nedám víc než 4. Škoda. Jo, no tak vylez ven. Říkal jste, že si auto vybírá řidiče. Někdy si vybere řidiče s lakovým fotrem, vylez. Tak tohle tady za 4 táci je nádhera. Mají tu Fiestu se závodnickýma pruhama, co říkáš? Nestojím o Fiestu se závodnickýma pruhama. Tohle je taky parádníku. Tuhle jsem jeden prodal. No teda. To nic, jste v pohodě. Pořádku? Jasně, hned to nechá vyklepat. Hej, Manny! Seber toho tvýho klauna, vemte si kladiva a pojďte to dát zas dokupy. Tamhle je mi oblíbený, přijel jsem s ním až s Alabama. Čtyři táci!